Říkám vždycky, že naše sdružení ukazuje, jak to jde, tím myslíme elektromobilitu na rozdíl od ostatních, tím myslí výrobce a státy a podobně, kteří ukazují, jak to pořád zatím ještě nejde, protože je ještě ropa. Nedávno jsem byl na přednášce v táboře na Průmyslovce a tam jsem si troufl říct, že ropa už není, akorát se o tom neví. A večer jsem přijel domů a dávali film Boj o moc. Já nevím, jestli to někdo viděl, ale to je přesně ono, jo? Tam nějaký geologové zjistili, že ta ropa tam, kde měla být, opravdu není. A teďko to byl veliký průšvih, protože oni s tím počítali, jo? Doporučuji teda si ten film zhlídnout, je to teda dvoudílný, ale tam ukazují opravdu, jak to asi je a jak to bude, když už ta ropa nebude, jo? Boj o moc. A tady, než jsme tady čekali chvíli, tak tady padlo to, že jezdíme jako ekologicky a tady Česnek, nebo jak se mu říká, řekl, že chce jezdit zeleně. No ne, tak snad to není takový faux pas, jo. Jsme tady taková komodní společnost, já to tak aspoň beru a hrozně se mi to zatím líbí. Ale už to bude v médiích a už se to s tebou poveze. A ten teda řekl, že chce jezdit zeleně, jo. Já jsem možná jeden z mála, který neschovává elektromobility za ekologii a tu zelenou mrkev, nebo jak. A já to beru z hlediska energetiky. A když si vezmete, že účinnost spalovacího motoru je v praxi nějakých 20%, na stolici, ano, jsme se učili, auto v optimálním seřízení stavu bez příslušenství má účinnost 30%, benzín 40%, nafta. To nebudeme o tom diskutovat, ale v praxi na silnici je to jiný. To auto, když vyjede z fabriky, tak může mít těch, já nevím, díky tomu příslušenství a všemu ostatnímu 25%, ale potom zjistíte, že auto nežere těch 5 litrů, jako žralo na začátku, ale za rok už žere 6 a 6,5 a tak dojete do servisu a tam vám zjistí, že máte lambda sondu vyměnit, filtr vzduchu vyměnit, svíčky vyměnit, nebo vstřiky. Prostě to auto, pokud nejdete do servisu, tak opravdu jezdí s tou účinností díky tomu horšímu stavu, s tou účinností daleko menší, než když vyjede z té fabriky. To se u elektromobilu prostě stát nemůže, to si můžeme potom taky povědět. Tam je daná účinnost toho motoru, samozřejmě uvádí se velmi často špičková účinnost v nějakém režimu. Ten je nastavený tak, že většinu provozu ten motor se blíží té optimální účinnosti a ta je dneska až 97%. Ale zase 97% mají většinou speciální motory, které se používají v soutěžích, většinou solárních, kde jezdí pouze na slunce přes Austrálii a tam je to za každou cenu a to vozidlo stojí několik milionů dolarů a ten motor tam má opravdu tu účinnost potom 97%. V praxi se dosahuje o něco málo méně mezi 90 a 95 u dnešních moderních motorů a ty motory, které třeba jezdím já v tom Peugeotu 15-20 let starým koncepčně, tak mají účinnost zhruba něco přes 86% k 90%. I tak je to účinnost velmi dobrá a když to vezmeme ve srovnání s těma čmoudama, tak je to třikrát větší nebo čtyřikrát dokonce a tady není co řešit. Pak přijde otázka výroby elektriky. Kde se ta elektrika bere a zase odpůrci říkají, jo, vy máte ten wave prostě tamhle v severních Čechách někde a podobně. Setkal jsem se skutečně na jedné konferenci, je to já nevím kolik, 5-6 let, která byla o trvale udržitelné dopravě ve městě, pořádalo ji Ministerstvo průmyslu.
nás tam nepozvali, já jsem se tam přesto teda účastnil a pak jsem se zeptal, proč nás nepozvali, když tady zastupujeme to v podstatě jedno z mála, který do toho města patří, mimo tramvají a trolejbusu, že jo. A on mi řekl, no a na co jezdíte, pane Reger, kde berete proud? Z zásuvky, no tak jsem řekl, jo, no, tak až nebudete jezdit na uhlí, tak my vás budeme zvát. No a tak to byl další impuls tomu, že jsem teda si na střeše postavil fotovoltaickou elektrárnu. No a teďko už můžu říct opravdu, dejme tomu, jsem schopný být soběstačný. A o tom to tady dneska jako je. Zajímavý je paradox, já bydlím těsně vedle čerpací stanice a když vypnou proud, tak jediný, kdo jezdí u nás po vesnici, jsem skoro já. Před ostatní stojí frontu až na náměstí u benzínky, jo? Která je zavřená. Takže když nejde proud, tak jezdí elektrický auta, jo? A teď jsem si tady, mám tady připravenou nějakou prezentaci, kterou používám většinou pro střední školy, tak bychom si z toho něco mohli pustit taky, aby to nebylo tak statický. A kdyby někdo měl na cokoliv z elektromobility nějaký dotaz, tak se zeptejte. A pokud by tady byl nějaký odpůrce, tak se může připravit na to, že ten jeho argument obrátím proti němu, jo? Takže podmínka byla, že někteří lidé tady nebudou. Proto je nás tady tak málo. No, tak. Kdysi jsme hledali, kdo byl opravdu první, kdo začal na elektriku jezdit a našli jsme dokonce jakoby skoro krajana. Teď jsme zkoumali, jako jestli to Rakousko-Uhersko, protože on to je Maďar, jo? Jestli bylo v té době, ale ono už to jako nebylo. No ale stejně tak Slovák to taky trošku jako prej byl. Ale Jedlík je přece český. On se jmenuje Jánoš, jo? Jánoš Jedlík. No, to mi připomíná vtip, jestli to můžu tady zlehčit trošku. Znáte to, jak jela ta, jak jeli ve vlaku, dva v kupé, taká dáma a pán, a už chtěl zapříst hovor, tak se zeptala, odkud jedete, a to no, já jedu se sexologické konference, a co tam, co se tam studovali, no, kdo je nejlepší milenec, jako etnologicky a tak, no co jste zjistili, no, že nejlepší milenci jsou Indiáni a Maďaři. Ježiš, já se zapomněl představit, Ištván Vinetů. Tak, takže toto mohl být, nebylo to vozidlo, byl to model, jo, ale i tak už to k tomu není až tak daleko, jo, a teď si vemte, že to je skoro 200 let, to je prostě neuvěřitelný. Tady ten Baker z roku 1912, tak před dvěma měsíci jsem jel Rally Wave po celé Evropě, takovou propagační jízdu, najel jsem 5000 km a na jedné zastávce jsme, to vždycky každý den bylo zhruba 3 zastávky v různých městech, dopoledne to bylo ve školách, pak to bylo pro starosty a večer pro běžné lidi. A na jedné zastávce jsem měl možnost jet v tomto Bakeru z roku 1915. A byl to pro mě teda jako opravdu zážitek a zajímavý bylo to řízení, jo? To vůbec není podobný autu, jo? Dnešnímu, jako to se nedá srovnávat. Já bych to ani nedovedl, ani si to nepamatuju. Tam byly na sloupku, na B sloupku bylo nějaká páčka, která se musela hejbat. Pak na podlaze spousta hejbátek, vepředu spousta hejbátek a ten šofér seděl vzadu, ta dvousedačka byla vzadu a místo sedadla řidiče byly takový ty hejblátka, jo. No nicméně jelo to, bylo to zajímavé a říkám, jet s takovýmhle něčem se mi líbilo. Počkej, ještě ty sluneční
články na střeši. No o tom já jako víc nevím, tenkrát to bylo, podle mě to je obyčejný selen, jo, který v té době byl, tam skřebík ještě nebyl, ale selen už fungoval jako fotovoltaický článek. Před 100 lety už měli auta solární. No ale prakticky, když si vezmeme, že dnešní křemík má účinnost nějakých 15-17%, tak tohle to mohlo mít účinnost nějaký 3%. A když si vezmeme tu plochu, jo, že to jsou 2 metry čtvereční, i dneska to praktický význam nemá. Jo? Takže je to, ale už tenkrát měli ty lidi snahu ukázat lidem, že můžu jezdit zadarmo. Jako jo. A na energii, která je pro všechny, ale tenkrát ještě nebyla ta ropná lobby taková. Tu začal, ano, v té době, určitě J.R. Ewing. Protože ten určitě schválně upustil krumpáč doma na zahradě. A ten se špičkou zapíl do země a začalo století ropy. Jo. A tady můžeme vidět, že ještě před nějakýma 120 lety jsme měli tady velikána pana Křižíka, který je čestným členem našeho sdružení In Memoriam a dokonce trumfnul o 20 let Edisona. Jo? Ten už ten hybrida s pohonem a Porsche? No tak... A vidíte, že prostě Křižík byl obrovský velikán a co toho vymyslel a když tady postavil tramvaj, mám o tom knížku, je to zajímavé čtení. Kdyby někdo měl zájem, tak jsem schopený i učit, to je nějaký jeho životopis, takový dost podobný. A ta dráha jeho se jmenovala poeticky Elinka. Jako elektrická linka, jo. No to je hezký čtení. 3,7 kW je tam zajímavý. No to, jako jestli myslíte, že to je málo, to je tak. Elektromotor se dá mnohonásobně přetěžovat. Čili tam vystačíte s výkonem 3,7 kW a vy z něj dostanete třeba 10, jo? A to na tenhle ten vozidlo bohatě stačilo. Můj Peugeot 106 má jmenovitě výkon 11 kW. A jezdí to stovkou, vyjede to do každého kopce, vyjelo to, v letě jsme s tím byli na té rally, tak jsme vyjeli nějaký pas 2660 metrů nad mořem. Vyjet to všade, jo? Ten elektromobil má obrovskou sílu, obrovský moment, tam nejsou. My nemáme technické problémy, problémy jsou politické. Něco jsem chtěl ještě říct. Jo, ten výkon. Elektrický motor se dá mnohonásobně opakovaně přetěžovat. Spalovací motor jenom jednou a naposledy. Tam to byl asi známý údaj, jo, že před více než 100 lety, ještě v minulém tisíciletí, překonal jako první rychlost 100 km za hodinu elektromobil. Tak tohle je zajímavější. Tohle je jeden projekt, takový zapomenutý, kde na tehdejší dobu, bylo to v roce asi 83, byl postaven, vyvinut opravdu z ničeho a postaven mini elektromobil. Na YouTube to můžete najít, jo, nějaké zakázané projekty. A tam je o tom velmi zajímavé jako historie toho a všechno. Je to zvláštní, protože to byl jakoby koncept městského automobilu a pak je to zvláštní tím, že už to mělo rekuperaci, jo, tohle. Ještě teda já jsem slyšel, dneska tady nikdo nevysí, ale od ještě český slavný vynálezce, propagátor Josef Sousedík, že údajně tohle by měl být vlastně na jeho konceptu, který on zničil za války a že vlastně to vzali, že jeho příbuzný nějak s tím byl spojovaný. No dobře, a Sousedík dělal velký stroje. No, ale měl to údajně, jako tohle by měl být na vlastně další generaci Sousedíkova. Je to brněnský vůz, jo? Pan Šeda a tak. Jo. Tohle to je koncept jenom, maketa, to nebylo ani vozidlo,
a na to dělali v Liazu a na tom použili na to technologii, která byla v té době vyvinutá, voštinová hliníková konstrukce, jo. Takže to auto bylo pevný, lehký a oni pak z toho začali dělat kabiny pro náklaďáky. S tou technologií. Nechci kecat. Mám to na internetu, je článek, já jsem tu historii popsal jako dost podrobnějc. Můžu zase, byl to časopis Pro Energy, tak když tam zadáte si do vyhledávače Weger Pro Energy, tak tam najdete tu historii toho. Když by někdo chtěl, tak mi napíšete, já vám pošlu odkaz. No a tohle to je Tatra Beta, která vznikla jako nástupce Škoda Eltra, ale Škoda tam jenom proto, že byl použit jako podvozek Favorit, ale potom to postavili v Plzni. Já jsem v roce 89 ještě za totality v letě, v červnu, závodil ve Švýcarsku a když jsem tam jako exot z východu, který mu odpustili startovní, všechny pozávodil. Ne, to jsem měl monopost, to byl Formule Elektro, jo. Tak to byl monopost, který jsem postavil v obejváku. Já jsem měl ani dílnu žádnou, jenom ve škole jsem učil teda dílny a tak jsem občas něco nějak a doma jsem to dával dohromady. Tak jsem přivez první místo a když tam viděli, že jako asi umíme, tak se na mě obrátili dva lidi a chtěli tady u nás jako si objednat něco, nějaký vývoj elektromobilu. No tak jsem pro jednoho jsem postavil zkráceného Favorita, teď ho má pan Richard Lužička v Brně, tomu se říká lidově jako Shortcut a to byl Favorit, který měřil necelý 3 metry a to jsem spolupracoval s panem designérem Václavem Králem, to asi možná někdo to jméno zná, taková legenda naše, a ten mi říkal, hele, nebudeme dělat nic nového, my použijeme, a on byl opravdu praktik, použijeme sériový auto, vidíte, to vždycky levnice, dá se z toho udělat hodně, jo. A on toho Favorita vzal to do tušky, vepředu to zkrátil o 20 cm, vzadu přímo od pantu dveří to vzal kolmo dolů a vzniklo toho auto, který bylo hezčí než Fiat Uno v té době, co vznikalo, jo. No tak jsme to postavili, vzal jsem ho k mýmu karosářovi, koupil jsem karosérii, ten mu to tam během 2 hodin vysvětlil, jak to všechno udělá, a karosář to měl za 14 dní hotový, jo. Dali jsme do toho motor a dovezli jsme to do Švýcarska. Tam to během 14 dnů přihlásili do provozu. To vám, abyste viděli, co to je, když já přivezu Peugeota, který byl vyrobený v Evropské unii v počtu 10 000 kusů, tak tady jsem ho schvaloval rok. A to jsem byl 23krát na technický, 11krát na ministerstvu. A to je dlouhá historie, to nemá ze soběstačnosti nic společného, to jedině, když bude čas nebo tak, jo. Bylo to hodně zajímavý. Golfa jsme schvalovali 2 roky a vyrobili ho vedle v Německu a nevěděli o tom, když jsme od nich chtěli potvrzení, že to je schválený, tak říkali, a co jsme vyrobili my? Tady jsme sednali od kolegy německý techničák, kde bylo napsané, že to vyrobili v Německu. No to jsme ani nevěděli. Oni nevěděli, že vyrobili prostě elektromobil, jo. Takže napřed byla ta Škoda Eltra a to vzniklo tak, že ten Švýcar si objednal 1000 Favoritů bez motoru. Já jsem to dovezl tu zakázku na ministerstvo průmyslu, ty říkal 1000 aut, to je dobrý, on nabízel za to tolik peněz, za to auto bez ničeho, jako dostávali za kompletní Škodovku, jo, s motorem, nádrží, se všem, vejfukem. Takže to bylo pro ně zajímavé a šli za ředitelem Škodovky a ten řekl, no soudruzi, 91. rok, jo. 90. Já na lince nic kvůli 1000 aut měnit nebudu,
a to v podstatě nejsem ani schopný dát dohromady. A to je v tom procesu říká svatba, jo, že se ten motor s tím skloubí s tou karoserií a když tam ten motor není, tak oni to opravdu jako nemají jednoduše jak postavit. Takže sehnali v Ejpovicích halu, kde neměli co dělat, protože Rusové odmítli tenkrát už potom zase všechny možné zakázky a to. A tak pan ředitel Kleimann řekl, jo, já bych to rád dělal, mě by to bavilo. Takže kupovali hotové Škodovky, dostali kluci monterky bez zipu, bez knoflíku, aby to nepoškrábali, že budou vydávat ten motor, vejfuk, nádrž. A teďko to připravili takhle a tomu Švýcarovi a ten říkal, no, ale nabídli mu naši zástavu. Říkali, že bychom schopni tady udělat do toho i to. A on si původně počítal, že tam dá komponenty firmy Brusa švýcarský, sice dobrý, taky jsem měl možnost být na exkurzi teďko letos tam a chápu, proč to je tak drahý, ale je to, proč to je tak kvalitní taky. A když mu řekli, za kolik by tady udělali české komponenty, tak ona to cave. No a teď se ten projekt držel o 2 roky, než vyvinuli všechny ty věci na to. Znám třeba inženýra, no, teď. Neznám, zapomínáte. Má firmu Monel, je z Brna, našel bych to. A ten to dělal, ten motor jako diplomku, dostal zadání prostě a ono vyvinul motor pro favorita jako diplomovou práci. Pak ho ve VWSu udělali. Jelínek se jmenuje. A zrovna tak v Příboře udělali do toho tu krabici s tím regulátorem. No a zdrželo se to všechno ten o 2 roky. No a to bylo blbě, protože ve Švýcarsku je to malá země, se ten trh těma elektromobilama za ty 2 roky nasytil tak nějak. No a už to on nebyl schopný prodat. Takže postupně přestal platit a nakonec tady několik stovek autáků zůstalo. A teďko co s tím, jo? Tak zavolali, dobrý den, Vinohradská nemocnice, jo, jo, máme pro vás ten elektromobil. A my jsme ho nechtěli. To nevadí, ale máme ho pro vás. A my ho nemáme jak zaplatit, to neřešte. Co ještě nějak socialisticky prostě tenkrát různě řešilo. A řada podniků teda měla potom elektromobil, teplárny Tábor, konkrétně třeba taky. No a ten řidič s tím 14 dní se s ním chlubil, ono to bylo pěkný, vonavý, ono to hrabalo, ono to má sílu, jo. No ale za měsíc zjistil, že má prázdnou nádrž u svého auta. A to nebylo ošetření ani kompenzovaný nějak, jo. Že si nemohl přesávat. No jistě. Takže. Čerpat pohonné hmoty. A říkal, nebyla tam prostě kompenzace, ani to nějak ošetřený. A tak řekl, že s tím jezdit nebude. No to nejde, ty jsi jediný, který jsi vyškolený, jo, to byl pánský kočíš, jo. Ty s tím musíš jezdit, no. No tak zničil první baterky, tomu nedalo práci, jo, to není problém. Druhá sada baterií už měla BMS i na olovo a byl tam počítač, který ukazoval historii, jak se o to stalo, jak to nabíl, jak to vybíjel a kde se držoval doporučení výrobce. No a když viděl, že to jako neobejde, no tak šel jezdit jinam. Auto vzali a dali ho do garáží. Dokud byla pojistka 140, zákona 144 korun, 350, do 500 to ještě drželi ve stavu. A když to přelezlo to pojištění 500, tak to začalo dávat do šrotu. A spousta autáků takhle, dokonce někde předělali zpátky to auto na benzín. Mně se povedlo 3 tyhle ty auta od těch firem vykoupit, zachránit a do dneška teda jezděj. A to nejlepší teďko zrenovovaný jezdí v Ševětině u Budějovic. Dostalo krásnou metalízu a je to ten pick-up, jo. Je to, teď jsem mu tam sehnal nový baterky. Takže ho můžete vidět, pokud vás to bude zajímat, na srazu, který budeme pořádat 24. 25. května příští rok v Českých Budějovicích na výstavišti ve spojitosti Zelí Český Krumlov. Tam chceme ukázat to, co říkám. My ukazujeme, jak to jde. A já tam chci pozvat, no mám pozvaný nějaký sportáky elektrický, který si to rozdají s těma sportákama na benzín, jo. A to jsou opravdu špičkový auta, jo, to není žádná
nebo Audina, jo, sériová. To jsou vytuněný sportovní odlehčený vozy s výkonem přes 200 koní, kilowattů a koní. A když řeknu já tuhle tu větu, jo, že to ukazujeme, jak to jde, tak vždycky už teďko doplňuju, že ještě lépe než my to ukazuje pan Matěj Mac. To je Chorvat, 24-letý kluk, který ve 22 letech ještě jezdil soutěže s Čmoudem. Když mu vybouch poslední motor, tak si řekl, další motor tam bude elektrický. A během roku osadil to svoje trojkový BMW zelený elektrickým motorem 500 koní. Jo. Znáte Tesla Roadster, takový ten známý sporták, jo? Kdo neví, o co jde? Dobře. A ten má nějaké 220 koní, jo? Jezdí to dost dobře, on to je malinký autíčko, to je podvozek Lotus Elise. A do toho se normálně, vyšší člověk nevejde, jo? Třeba větší, ale pro normální malý lidi to jde. A no, to ne. To je za milion. No, dobře, no, Rimac má opravdu sporták, jo. Dostaneme se k tomu. Takže on to BMW trojkový řady, starý, vybavil elektrickým pohonem a jestliže ta Tesla má 220 koní, tak on tam má 500. A já ho chci dostat do těch Budějovic. Napsali mi, že jako co chceme, protože v tom autě teď testuje baterky a má snížený výkon na 300 koní. Jo? Já myslím, že to bude stačit, jo? Když to laboratoří pojízdu, já to teď viděl na videu, tak mám opravdu vedle sebe baterku a laboratoř a měřáky a všechno možné. Protože umí jezdit, jo? Asi když jezdí soutěže, tak stejně se s ním může rozdat. A věřím tomu, že ukážeme, že je elektrika lepší, jo, že na ní nikdo nemá. Dneska jsem mluvil s panem Michlem, to je závodník do vrchu, včera byl v televizi vyhlášený jako nějaký mistr republiky, tak jsem mu nabít jakoby spolupráci, nebo že jestli by dovedl tu Teslu řídit, protože má jeden Rakušan, ale to není závodník, jo, to musí být taky šofér k tomu. Takže pan Michl sice má nějakou jo, sraz s bývalým Gimplem po 100 letech, ale nějakýho šofera seženeme. Pan Matěj Mac, to je ten 24-letý Chorvat, během dalšího roku postavil Concept One, a to je velký sporták, protože tady ten pán není, aby ten by se do toho vešel. To je velký sporták, do kterého se vejde kde kdo. Ještě nevíš zase, o co jde. Pan Matěj Mac udělal sporták velký, do kterého se vejde každý. To auto má 1650 kg, což je srovnatelná hmotnost s jakýmkoliv Ferrari a jinými sportovními vozy. Nedá se srovnat s hmotností Veyrona, když je to postavený jako anti-Veyron. Veyron má 2,5 tuny asi. A 1650 kg, 92 kWh v baterkách a na každém kole ze 4 má 272 koní. 1088 koní dohromady. Stovku dělá pod 2,8. Víc to prostě s pneumatikama nejde, jo. To už je čtyřkolka, ale rychleji to prostě nejde. A to stojí ale 1,5 milionu euro. A už jich snad údajně 20 má nasmluvaných. A to je pro ty bohatý lidi, kteří čerpají tu ropu, jo. Na to mají. Chce jich vyrobit celkem 88. To má v plánu. Takže ten ukazuje, jak to jde, ještě mnohem lépe než my. A teď, jak je Chorvat, si to vyrábí. No. Že nepotřebuje žádný auto. A on ukazuje, že to jde prostě za rok vyvinout takovýhle auto. A když se na to podíváte, jo, máme na webu odkaz, tak a na YouTube, když dáte Rimac,
tak tam najdete opravdu neuvěřitelné záběry a videa. A ten sporták je nádherný, no, není k tomu co dodat. Je schopný jet svižně 600 km. Jo. A to je přesně tak, jak to má být, že, jo? Že motor je přímo v kole, osa kola je stator, středem osy kola vedou jenom dráty. A... No ne, tak ono to je tak. On má takový kompromis, on nemá ten motor v kole. Ten ho má na začátku poloosy. Jo? A podstatě kardanky tam, teda ta poloosa tam jde, jo? Ale má je ve středu vozidla dva motory vedle sebe takhle, vepředu, vzadu. Jo? Tam ten sporták opravdu, on ten motor, když má takový výkon, není úplně nejlehčí a ta neodpružená hmota by při těchto rychlostech prostě nejde. Jo? Něco jiného je u městského vozidla, který bude jezdit dánem do 80 km. A to je koncept, který razím já. Já jsem postavil zatím jedno městské vozidlo, na webu ho potom taky najdete. A teď to stavím druhý, kde budou, tam to první jsem byl časem limitovaný na 3 měsíce. Teď na to mám času víc a tam budou motory v kolech. A třímístný městský auto, dlouhý 2,5 metru, lze s baterkama na 120 km postavit s hmotností 350 kg. Elektromobily mají být lehký, nebo auta mají být lehký a elektromobily dokazují, že to jde. Dneska baterky jsou prostě opravdu někde jinde a není tam žádný problém. V okamžiku, kdy mám motor v kole, tak moje pohonné ústrojí má jenom jednu pohyblivou část. Pro srovnání klasický benzínový motor. Dostaneme se má k tomu. Až 600 pohyblivou. Tak bude to tady vidět, jo. Já to pokoženu. Tady je současný stav, ale to je prezentace dělaná někdy před 5 lety, jo, takže ty parametry jsou zastaralé, jak jsem vám řekl, teď je 2,8. Rychlost přes 300, tam to je omezený, ale elektronicky. Co rychlý nabití je? Nabití je omezený v podstatě schopností baterky a ta baterka se dá nabít za 20 minut. Ale omezení je potom přípojkou. Pokud je tam příkon, nebo ta kapacita baterií, jako u mýho auta je 50 kWh, takže když to chcete nabít za hodinu, tak musíte mít 50 kW příkon, jo? A to umí jenom 3 nabíjecí stanice tady u nás v Praze zatím. Jedna je před Pré a má 5 metráků. To musí být stejnosměrný? No tak já, to je spojený se systémem Shademo, to je systém, který vymysleli v Japonsku, a je to protokol, který komunikuje s nabíječkou a baterkama vozidla. A ten protokol zatím nemám a ta vozidla, která se tady prodávají, to je ten Peugeot Ion, jestli to asi znáte, tak to má tady tu možnost toho rychlého nabíjení, ale těch nabíjecích stanic je, jak říkám, tady v republice málo, jsou asi 3 a prakticky hodně jich jezdí v Praze a tady jako to nepotřebuje, to si nabíjí zase doma, že jo, do rána. A na dálnici ještě není, i když ji tam ČES snad plánuje. Tady máte jenom takový jo, počty. Jo, 10 kW, to ani to... Jako... Tunový auto na 100 km spotřebuje při úsporné jízdě, dá se jezdit za 10 kWh, jo? Jedna. No, to jsou taky jednoduché počty, aby se dalo spočítat potom něco dál, jo. Teď bych se tady vás zeptal, to už s tou soběstačností souvisí trochu, opět. Když... Kolik je v republice osobních autáků? 4,5 miliony. Tak, asi já říkám 4 miliony. A v průměru každý auto najezdí asi kolik? Budete každý potom, jo? I ty... Za rok nebo za týdny? Za rok. 10 000 km, jo? Nikdo mi to nespochybuje, že by to bylo málo.
A když to všechno takhle spočítáme, tak spotřeba energie na těch 4 miliony aut, na všechny osobní auta, je asi jaká? Myslíte, že na to stačí současná síť? Nebo musíme představit 8 temelínů nebo 20, jak říká pan rektor ČVUT, Holeček, Hlaváček, Hřebíček nebo nějaký takový. Myslíš, kdyby všechny 4,5 milionů aut jezdili na elektriku, ano. Tak by nám stačilo, Bože, jestli by nám stačila současná kapacita elektrické sítě, výroby, no. To mě to připadalo, a teď jsem nedávno zahlídnul, že jako, že opravdu není potřeba tolik. No tak ten pan rektor ČVUT na Karláku, nějaký Havlíček, Hřebíček, jo? Já jsem se s ním o tom bavil, když jsem čet, co napsal jako odborník, že bychom museli postavit kolik temelínů a podobně. A tak to je 6% vyrobené energie u nás. Ale ne ještě jeden. Ne. Teď jsem viděl tvojeho přítele Marušice, byl jeden prezentaci a tam... No, protože já jsem mu to řekl kdysi takhle. Jo, ten to měl menší, teda mě milion AU, 5% elektrické energie. No, tak on má velký auto. Jo, to je právě... A neříkej, mu, že to je můj kolega, jo. Ale tam je nutný říct, že tam je to na ní technicky, jo, protože v okamžiku, kdy třeba pustím plyn u benzínového auta, tak začnu brzdit motorem. I když vyřadím a potom zpátky zařadím, tak zase ten motor potřebuje se dostat do těch otáček, takže mi zase spotřebovává... Ano, a to je malé množství energie, jdeme tomu ty kinetický, proti hmotnosti vozidla a tak dále. A o čmoudech se tady snad bavit nebude. Ale v okamžiku, kdy pustím plyn u elektromobilů, ano. Tak ten elektromotor mi prakticky neklade žádný odpor. Ne, ten elektromotor se prakticky točí pořád, jo? Přesně tak, na rozdíl od toho klasického motoru, jo? Takže... Klasické elektrika, pardon. Viděli jsme, že je 200 let starý, jo? Kde byly čmoudi před 200 lety. Tady o to, že když jedeš jako bez pedálu, tak nabíjíš baterky. Když brzdíš, nabíjíš elektriku. No, ne, jistě, tam je rekuperace a... To by tam dobrozilo, kdyby to bylo baterie. Ne, to je jenom, když jdu z kopce, jo? Pátli, že chci zpomalit, tak to vám než na... Nebo zpomaluju, na proud. Taky pozor, jo? Ještě jednou a bude to po třetí. A bude to po třetí, jo? Pak to bude pátý, jo? Pak budu protivný. Lidi až nechápu, jak je možný, jak na tak malý množství energie jsem schopný urazit 100 km, že s tím skutrem. Když váží 80 kg, skutr váží taky 80 kg, jak jsem schopný za 5 korun, pokud si to beru ze sítěné z fotovoltaiky, ujet 100 km. Jo. Protože za 5 korun si normální člověk koupí 2 kWh. A navíc teda elektromobily se dají nabíjet nejenom rychle, a dají se nabíjet i pomalu, a v noci třeba, i když v podstatě většina těch aut jezdí 2 hodiny denně a 22 hodin stojí. A když ten elektromobil stojí, tak stojí v blízkosti zásuvky. I když je zatím na druhé straně zdi. Ono je v tom obejváku, pak je zeď, že jo, pak je chodník a ulice. Není problém technický dát ty zásuvky nebo ty indukční nabíječe pod tu vozovku, kdekoliv. A stačí rozdvojku a na hlavním nádraží vypojit nápojový automát a píchnu se tam. Ono jistě. No, co se ptáte, při tom rychlo nabíjení, když má ta baterka třeba těch 50 kWh, jaký tam teče proud? A je-li potřeba teda stejnosměrnej na to, nebo... No tak, ty auta, ty Peugeot, ty Ion, vlastně ty Mitsubishi, jo? Který si Francouzi nechávají dělat, Citroën Zero, Peugeot Ion, si nechávají dělat u Mitsubishi. Oni, když jsem tady měli konferenci a byl tady pán z Francie, z PSA, tak jsem se ho ptal, proč si to nechali dělat tam a nepoužili zkušenosti, které tady měli před těma 20 lety, kdy postavili nejlepší auta, které dodnes nebyly v Evropě překonané. A on o tom nechtěl mluvit vůbec, pak řekl, že to byl jako... průšvih,
No oni předběhli dobu a dostali takové jako facku od těch ropáků a ty auta likvidovali. Osobně jsem třeba koupil ve Šrotě v Belgii auto, který měl na tachometru 1500 km a první majitel byl belgický ministerský předseda. To je po královi první osoba v zemi, jako náš Nečas, jo? Tak ten si ho koupil, to věděla celá Unie a že ho dal do Šrotu v 1500 km, to už nikdo neví, jo? Jezdí tady v Praze, jo? A to nabíjení, takže takhle, ty Iony, tyhle ty Peugeoty, ty nový auta většinou mají to nabíjení přes to šademo, to rozhraní, a nabíjí stejnosměrně. To znamená, že je potřeba stejnosměrný zdroj. A to je v té nabíječce velký, jak jsem říkal, jsou tři v Praze, jo, tady. Tam to je stejnosměrný, tam je nabíječka prostě mimo auto, protože má 50 kW. Já mám v autě 10 kW nabíječku, má to 18 kg, vozím to sebou a nabíjím z třífázový sítě 16 amperový. Můžu nabíjet 2,30, pak budu mít 20 kW a nabiju těch mojich 50 kWh na 500 km za 2,5 hodiny. To lze a takhle to dělám třeba já, jo? Stačí to takhle? Kdyby tak, to dá zase. Tak ty Peugeoty Ion se prodávaly za nějakých 800 a něco tisíc a teď máme nabídku, dostali jsme za cenu 450 tisíc výprodej, protože elektromobilita probíhá ve vlnách. Jo? První vlna byla v tom roce 1900, jak tady jezdili ty Bakery a tak. Druhá vlna byla první ropná krize 1970, třetí vlna 1990, to byly tyhle ty Peugeoty, jako mám já, ty EV jednotky v Americe, jestli jste četli, jak kdo zabil elektromobil. A teď je čtvrtá vlna, která už je na ústupu, jo. Začala v roce 2008, ještě před dvěma lety toho byly všade plný noviny a všade konference, no a teď už to zase klesá, jo. Pak přijde pátá, nevím kdy. Tak, a tady jsou emise jakoby ve vztahu k elektromobilům. Pokud budeme jezdit na to uhlí, tak pořád to vychází na nějakých 80 gramů, ale pozor, když se zeptáme ČEZu, jak kolik gramů je stojí 1 kWh, tak oznámili 550 gramů. Ale je to proto, že těmi emisemi je zatížená jenom elektrika. Teplo, které se vyrobí přitom, zatíženo žádnýma emisema není. Takže když je to kogenerace, ale kolik elektráren No dobře, ale tak za to by měli zavřít každýho, kdo navrh elektrárnu, která to teplo nebude využívat, jo? To, že se to nevyužívá, to není můj problém. Já vím, že tady ta energie se prostě vyrobí a měla by se využít na cokoliv. Na sušení dříví, na vytápění skleníků, rybníků v jiných Čechách, u Temelína, že jo, a tak dále. Ale jenom říkám, že je zatížená emisema jenom výroba elektřiny. Ve skutečnosti pro naše svědomí je to polovička, jo? To znamená, že teda, když chce dodat elektromobilitu, tak dneska ty auta, které jsou, když si koupí nějaký malinký auto, tak jsou 100 gramů... 80. Ne, normální spalovací. Jo, spalovací. Starý autíčko, jo. Citygo, tak bude mít kolem, to má tak kolem ty stovky, 100 gramů. No, to ono, no. A když teda vemeš průměrný auto, který má těch 10 kW na 100 km, tak se dostaneme na 80 gramů na 1 km. V případě, že energii beru z... No ne, tam je víc, protože to máš 550 gramů na kWh. No. Když bys jel 100 km, no, tak máš, potřebuješ 10 kWh a to je 55 gramů. No? Tam je to braný pro větší, těžší auto s větší spotřebou elektrickýho. Jo. Tohle to těch 80, jo. Takže by to bylo nižší, ale ještě nepočítáš ztráty na veně. A když to máš na elektrický mix, který... A já z mojí elektrárny
Do nabíjecí stanice ty ztráty mám neupočítatelné. Ne, tam není žádný oxid uhličitý, ale tam nebo CO2. Když vyrábám se elektřinu sám pro fotovoltaiku, tak přece nemám. No to zase odpůrci v Číně mají ty emise. Tam to vyrobili jako, ne? No, těch se nezbavíme, těch odpůrců. Ty budou furt něco. A že jim tankery vozejí ropu a jezdí na sračky, který tam, ten nejhorší deher, co zbyde v té rafinérii tam, ten nadchod do nádrží toho naftového motoru toho tankeru, to je skoro asfalt a on jede po tom moři a čoudí to jak hovado a to nikoho nezajímá, jo? A když to praskne uprostřed moře, rozlomí se nebo něco, jo? Tak to, dokud to nedojde k pobřeží, tak o tom nikdo neví. Akorát, když to praskne u pobřeží, tak je to blbý, no. A tak dále, to v odpoudech. Jako je pravda, že to se říká, že výroba těch solárních článků, že je energeticky náročná. No to bývalo. Ale dneska říká se, jako, že ten offset, vlastně za jakou dobu se to, že no 5 let se tak jako, ale říká, i 2,5 u nás taky. Dneska už se říká jako i mín. A dneska, když jsou články mikromorfní, ne křemíkový, jo, to ty tenkovrství, tak tam už ta cena náročnost je opravdu někde úplně jinde. Jo, to, oni mají sice účinnost nižší, ale pořád ta náročnost na výkon je úplně minimální. Jo. Ještě další argument, který tam často slyším, když se bavíme tam o solární energii, tak je, no a až to skončí tady všechny ty panely, tak jak to bude těžké to zlikvidovat. To je písek nebo jo? Ale je to tím, že ty informace nejsou, ty lidi jsou zmasírovaný médiama, nevědomostí a oni jako nemají ty informace. Někdo nějaký chyták, něco někde napíše, nebo ještě za 2000. A spousta lidí si myslí, že se jezdí na mrkev, jo? Ty ekologický auta nějaký, ne? Myslíš, to moje, co jezdí na motorce? Myslím, tu jau, jak jezdí, jo. Tady je těch 600 až 2000 součástek, kdo o tom mluvil? Já. Tak, takový motor může mít až 2000 součástek, jo. A tady vidíme ten rozstřel toho motoru, jak ten spalovací motor, jak je krásně složitý a hezký. A jedna z těch součástí, kterou už považovali, to bylo v době, když ještě nebyla elektromobilita, jo, tohle je motor BMW, tak jednu jako součástku, která už je tak jednoduchá, že se nedá rozebrat nebo nestojí za to, je alternátor. Jo. A tak složité je přesně elektromotor, který pohání auto, akorát je trošku větší. Jo. Čili vidíte sami, jo, že zase o čmoudech je škoda mluvit. A tady tohle bych, to jsem jako říkal, že byste k tomu mohl něco říct, tak máme tady spoustu různých vozidel, nejenom auta, elektromobily jako takové, ale skútry, kola. A tady je teda ukázka některých těch vozidel. To nahoře je golfový vozík, dole je kriplkára napravo a pod tím je terénní kroska, Quantia. U nás máme zástupce pana Koblíška, který je tady prodává a půjčuje na svezení, ale je to dost nebezpečný, ono to je opravdu divoký a znám hodně málo lidí, kteří po zkoušce neměli roztržený džíny. Máme i autobusy, zajímavé je třeba, že takový první elektrický autobus u nás, pokud ho nevyrobil Křižík, tak byl vyroben ve firmě Čas z Znojmo. Zajímavé, že na to dostali už nevím kolik dotaci od státu na vývoj a když ho postavili, tak nedostali licenci, aby s ním ve Znojmě mohli jezdit. Jo? Licenci dostali naftový autobusy. No to, co udělal pan sousedí, který byl ten hybridní, tu strelu, to vyrábělo elektřinu. Slovenská strela. Slovenská strela, jezdil to rychlejší než dnešní rychlejší. Tady můžete vidět, jak vypadá chemismus
těch litiových baterek. Jsou tady tři různé chemizmy, ale v podstatě se používá jenom ten prostřední, LFP, litium, železo, fosfát. A když se podíváme na složení, tak vidíte, že tam je 42% železa, pak tam je měď, to je jedna elektroda, hliník je druhá elektroda, to je asi podle hmotnosti, čili ten hliník bude tam mít, a to jsou hliníková a měděná elektroda, na kterých je grafitová vrstvička a tak dál. A litia samotného je tam 3%, jo? No 3,4. Když si to počítáme, zase odpůrci tvrdí, kde vezmeme litium na elektromobily. Tak já můžu odpovědět, že u nás v republice je vytěženo na povrch litia na milion automobilů a v zemi jeho ještě 10x víc. A je to Cínovecká deponie na severu Čech, kde se těžil uran a ten písek s tím litiem, rubidiem a céziem je na povrchu v Haldách. A z hlediska ekologie, jako získávání, jo, tak jako hliník je náročný na, na výrobu. To, energeticky. A litium, jak je to složitý to, z toho dostat? Ukrátka nikde jsem nenašel žádný informace, jak je energeticky náročný vyrobit vlastně baterie, co to znamená? No, tak nemám zatím takové informace, i když se vyrábí u nás v republice, ale jak je to náročný třeba na chemikály nebo ve skutečnosti v nějakém velkoprovozu drahý, ale osobně si myslím, že to nebude vůbec drahý. Tady je jenom nějaká poptávka na nějakou výrobu a zatím ty lidi akceptují takovouhle cenu. Tady nejde o cenu, tady nejde o vlastně... A jaký vliv to má na životní prostředí? No a když se tady podíváte, tak tady není jediný jedovatý prvek. A když tu baterii zatím se nevyplatí, mluvil jsem s panem největší machr na litiové baterie u nás, vědec Vondrák, a ten tvrdil, že zatím nepřipadá do úvahy nějaká likvidace, protože za prvý to není tak jedovatý a je jich tak málo a vydrží to tak dlouho, že se to zatím neřeší. A v podstatě to jsou jenom soli. Jo, to nejsou žádné kyseliny nebo louhy, ale jsou to soli. To je to, co máme v každém mobilu. No. Ale zajímavý je, co dělají Korejci. Oni by mají šli baterie z polymeru. Ty by měly být hodně levný a měly by zužitkovávat odpad dokonce. To ano, ale padne o to, jakou to bude mít potom, dejme tomu, výkon na kilogram, aby to bylo vhodný do vozidel. Jo? Ono to může být do telefonu vhodný, protože tam už jsou ty baterky tak malý, že když bude dvakrát větší a to takto není problém, ale předeska už máte baterku placatou, jako já nevím, jízdenka na vlak, je taková ta stará, jestli to znáte. A jestli to vydrží 14 dní nebo týden, tak to už je potom jedno, když to bude dvakrát větší, ale u holby to asi problém byl. Jo? Tady je taková tabulka superkapacitory, samozřejmě dají si vybíjet rychle, mají velký výkon v čase a podobně, ale na hmotnost ta kapacita až taková zase není. A na počet cyklů zase je veliký, ale je to těžký zatím a veliký. Takže ty kapacity jsou vhodné v hybridech, kde se jenom používá jenom opravdu část energie při té rekuperaci před křižovatkou a vybije se to za křižovatkou na rozjezd. Ale na nějaký dlouhý ježdění to prostě zatím opravdu není. A ten, to vydrží dlouho? To vydrží milion cyklů, tady je napsáno, jo? Miliony. Dá se to velmi rychle nabíjet a zase s takovým rychlým nabíjením na to nemáme ty přípojky, jo? Aby jsme nabili i 10 kWh do nějakého malého auta za 10 sekund, což je ten kondenzátor schopen, na to nemáme dráty, jo? A
Kondenzátor má výbornou účinnost, ale je trošku problém s armádou. Že armáda je chce pro sebe. No tak je otázka, kde je ten vývoj dneska, ten nekomerční, jo, protože armáda má všechno, tam my vidíme, co všechno je možný. Odpad z toho je ve formulích, že jo, tam je ten care systém, to už je high-tech, jo, ale armáda je určitě vejš. Tady můžete vidět síť nabíjecích stanic, nebo spíš poskytovatelů. Tuto síť jsem vybudoval během 3 let, stačilo dát na web help, pomozte, dotazník, vyplnili, kde stanice je, za jakých podmínek a dali jsme to takhle do mapy a teďko mi lidi píšou, pane předsedo, vy jste, já jsem vám nabídl před 5 lety stanici a ještě k nám nikdo nepřijel, já to chci vidět už. No, tak víte, že síť je tak hustá, že se na každýho nedostane. A jde to, jo? My ukazujeme, jak to jde. Čili když oslovíte lidi, tak oni vám tu zásuvku nabídnou. To jde o nic jiného. Letadlo už létají na elektriku. A nebo ten automat, jak to hlavní nádraží. Jo. A takhle co lidé, když na letišti někde dojde, jako? Že na benzínce se připojíš, tak potom máš ty zkušenosti? No tak já už to nepotřebuji od té doby, co mám dojet 500 km, tak to neřeším, ale vzpomínám na ty začátky, kdy auto s dojezdem 100 km, už tam každá obíška způsobí smrtelný šok skoro, jo? A teď jako mi to je úplně všechno jedno. Tady to je ten elektrobus, jak jsem o něm mluvil, ten čas z Neumo. To je ale taky 10-15 let stará věc. Tady je ten Golf, jak jsem o něm mluvil. Jo, ten je 1996. 96, zhruba až 8 asi udělali snad 300 vozidel. Když to srovnáš třeba s dnešníma, ale tam to, co třeba dneska připravuje, nebo Škodovka, jak má udělaný teda ne sériově, ta odkávě. Sériově, pozor, ta, projela linkou a každá fabrika je připravená a kdyby se objevil někdo, kdo vyhlásí embargo pro ropu v dopravě, tak jenom zmáčknou knoflík a do půl hodiny jedou elektrický auta. Jo, ta Octavia byla postavená na lince. Jo. No, co to budou plánovat? To je jako bylo u těch plug-in hybridů, jak jsem říkal, tak budou plánovat a příští rok jich mají naplánovat, já nevím, kolik to mě opravdu v podstatě nezajímá, protože už jim nevěřím. A oni řeknou, že jako to sice plánovali, ale byly nějaký problémy a bude to až za 2 roky a za 2 roky řekl ještě za 3 roky a pak to teprve bude třeba, jo? Jak je to s topením? Jako je zima? No a to je, teďko jsme u toho, že ten elektromobil nemá opravdu díky té vysoké účinnosti toho motoru žádné odpadní teplo a jde o to, že Peugeot a Citroën si nechali udělat auto od Mitsubishi, ty tady prodávají za těch skoro 1 000 000. Je, kdyby měl někdo zájem, tak poslední je auto modrý k mání za 459, bylo 450 bez případku na metalízu, tohle je modrý s metalízou, je k mání, jo. Ale to jsou auta, které mají elektrický topení, jo. A teďko oni to půjčejí velmi rádi novinářům, možná ještě ochotněji v zimě. Pan Horčík třeba o tom něco může říct. A ne. Peugeot Ion, jo, jak test a tak. A, no a oni teďko, no a teďko ty novináři napíšou, ono by to i jelo, a když zapneme topení, dojedeme do Benešova.
No a je to záměrně takhle, že to ještě, a lidi si myslí, že to ještě není zralý, jo, a tak, ale přitom tady, to, tady ten Peugeot Citroën, co tady vidíte. Že myslíš, že to jako schválně takhle udělají? To si myslím já. Jako ty výrobci, že to schválně udělají? Že to jede jenom 60 km, že to je prostě. Je to vyrobený v Americe, v Japonsku. Právě, myslím, že to je schválně. EV van zrušil i výrobci, takže normálně auto se musí servisovat, elektromobil nemusíte servisovat. No, tak to ještě ty auta můžete na tom hrozně zkrátili, oni sali rádi, to potom zlikvidovali ty elektromobily. Můžeme potom nějakou diskuzi, možná to to, ať víš, no, takový ty technické věci. Dobře, já se tady vrátím, to je otopení tady. Jak to máš dělat v tvojím autě? V tvojím autě, jak je to řešení? Tak já mám toto vozidlo, jo? To jsou Peugeot Citroën, jsou to konceptně stejný auta, ta zástavba je naprosto stejná. To je 106. To je ta 106, anebo Citroën Saxo, jo? A tady není zrovna napsaný, je to jako 4, nebo to není. Je to před tou pětkou palubní baterie, jo? A tady to není nakreslený. Ale před tou palubní baterie číslo 5 je bufik. Nezávislý topení. Takže tyto vozy byly vyrobeny prostě pro Evropu, pro Francii, kde ta zima opravdu je a má to nezávislý topení a dojezd není snížený ani o trošku, jo? Kdežto ty Mitsubishi jsou vyrobený pro Japonsko a pro Ameriku, tam je největší trh a tam je teplo, jo, v Kalifornii a v Japonsku asi taky nejsou mrazeliště kolem moře, takže tam jim to elektrické topení jako vyhoví a nesníží jim ten dojezd až tolik třeba a tak, jo. A tady u nás, pan Horčík to teda řekl, když se zapne topení 60 km, jo. A bez to teď? No to jde až přes tu stovku, no. Takže a jakou to má kapacitu baterie? 14,5 kWh. Těch nových. Tady ty mají 12 kWh, jo? Tyhle mají dojezd teda, já nevím, 100 km, jo? A tam ty mají těch 130, no. A tady vidíte koncepci toho vozidla. Tam je, jsou tři krabice s baterkama, jedna je vzadu pod kufrem, druhá je za chladičem, za nárazníkem, a třetí je nahoře označená číslo 2. Tam jsou tři kusy dohromady, tam 20 kusů 6 voltových baterií, 120 V, 100 Ah, 12 kWh. A jak to, že tady nemáte ve směce? Já jsem, tady jsou nikl-kadmiový baterie, 20 let starý, jsou sice od Saftu, jsou opravdu dobrý, ale litiový jsou někde jinde, jo. A já jsem předseda, a já musím jít všem příkladem, jo. To je daň za to. A máš tady ještě nějakou místo v kufru? Nebo jako... Kufr je zachován plně. Takže ty jsi místo těch původních... Místo těch původních... Ty, co tam byly, tak ty jsi je vyměnil a dal si tam... Ano, ale ještě teda trošku se musím přiznat, že já mám rád dvoumístní verze, protože já, jak jezdím takhle po světě a po přednáškách, o to tak v tom autě spím, to je můj karaván, a ta dvoumístná je, má rovnou tu podlahu a pod tou podlahou rovnou bylo ještě místo jako po sedácích. A tam bylo místo, tak tam jsem ještě dal další baterky. Mám tam víc baterek, teda než ve čtyřmístném voze, jo? Kolik auto máš? To auto má 1200 a něco kilo. Normálně 1050. Takže bylo trošku víc, než to mělo s těma... Tak, ale není přetížený, jako papírově jsem v pořádku, jo. Můžu mít i spolujezdce a ještě nějaký náklad tam naložit. No. Toto je ta Eltra, co vznikla z toho Favorita, já jsem to ještě nedopověděl taky. Oni, když to vyráběli, tak použili sériový auto, který mělo VIN vyražený. Ale oni byli výrobci elektrického auta a dostali nový VIN. No tak tam dali štítek, tam napsali svůj VIN, jo, který měli přidělený. No a nikomu to nevadilo do doby, než se u nás zavedlo, víte co? Evidenční kontrola. Všechno
chodí na technickou, tak je to... Pak to byl neřešitelný problém, jak může mít auto dva viny, jo? To mělo opravdu dva viny, jo? Tak pak jsme to řešili a v ministerstvu jsem se to podařilo vyřešit a už to je, ale opravdu to auto neprošlo technickou, jo? Evidenčně. No, tady je vidět ten pick-up a bylo vyrobeno pár limuzín, hodně jich bylo teda na export právě a tady vidíte elektrickou limuzinu taky. A tato jsou různá, většinou ty elektromobily, protože se to staví kde kdo jako a z čeho najde a to tak vypadají kuriózně. Toto je jedno z aut, který stojí za zmínku, ale je to Elika, elektrický kár, japonský, najdete si na netu, je dokonce film, o tom mám někde stažený, jak to vyráběli a vyvíjeli přímo, tam je taky na každém kole jeden motor, jezdí to přes 300 taky, jo. Toto je koncept, který jsme měli tady kdysi dělat, ale pan Větvička, designer, který to vymyslel a mně se to líbilo, tak jsem ho oslovil, že mu to postavím v reálu. No a když jsme to trošku představili jako veřejnosti, tak se to líbilo natolik, že on nakonec z toho ucuk a čeká, že to u něj koupí snad Mercedes. Jo. Jinak je to jako hezký auto, bylo by to hezký, ale zase na druhé straně není to praktický, jo? Je to jenom hezký. No, je to vejce, no. Ale mně se to jako esteticky jako hrozně líbilo, jo, designersky. Toto je čínská kopie Smarta. Nemá to se Smartem nic společného, akorát je v obtisku ta karoserie, jo, do sádry a do laminátu. Jinak ten vnitřek a to všechno je úplně jiný. Mám jeden doma, nelze přihlásit, jo. A je jich tady v republice celkem 6. Ne je tejch. Ten můj, co mám, tak ten má jako historii osobní třeba. Jednou, asi před 5 lety, jsme byli na srazu v Melku, to je v Rakousku, kde byla podepsána dohoda o Temelíně nějaká. A tak jsme byli pozvaní jako na sraz a tak jsme tam dojeli, že jim ukážeme začetol Temelína jednou provždy, aby věděli, že ten Temelín byl postavený pro ně, v podstatě, a je to pravda, a oni to vědějí. Většina lidí rakouských to ví, akorát pak jsou ty propagandisti takový, kteří někde schání peníze a platí naše lidi, aby dělali kampaně proti Temelínu a tak. Tomu si řekni, ty něco třeba... Tatu jsem teda viděl v Indii, ale ne elektrickou. Stačí, no tohle elektrická. To jenom, aby si dostal možnost k Indii vyjádřit, víš? Já se vyjádřím potom. No dobře. Tak, my vyrábíme Avie, dovážíme je. Vyvážíme do Anglie, tam je o motoru elektrický a pak to jde obavově do Ameriky. My to nemůžeme dělat tady u nás a prodávat to u nás, jo? To bylo moc jednoduché. No je ta dodávka, jako jo, je AV, ta nalevo. To je celá řada jako vozidel, ale ta vlevo, to je prostě naše AV, jo? Ale můžete dělat tady kvůli čemu? Cože? No to bylo moc jednoduché, ne? Aby tady jezdila elektrický auta. A tak. To je jednoduchý, jo. Na benzín je 57% daní no. Spotřební a DPH, a na nafty 52% daní. Jo. V okamžiku, kdyby se stát takovým způsobem zbavil příjmy z prodeje nafty a benzínu, tak by to bylo vám pro něj pohroma. Teda nutno podotknout, že daň na elektřině a poplatky za distribuci tvoří taky 60-70% z té ceny. Jo, ale přece jenom... Ale ta účinnost a spotřeba je někde jinde, jo? Je, přesně tak, někde jinde. Tady je ta Tesla Sport, o které jsme mluvili. Tady jste viděli, jak se krásně psalo o tom, jak byla prohibice kvůli alkoholu, že jo? A jak je to mělo neblahý důsledek na stát, tak si tu představte něco
co by se stalo, kdyby se přestala prodávat benzín a nafta. Jo. Litr benzínu v Nigérii stojí 7,20 Kč. No v Iránu litr nafty 30 Kč. To bylo zprávě do Bílí. Příští týden. No a s tím nic nevíláme, ne? Uděláme, dáte si panely na střechu a stojí vás to 0. Ale pozor, zatím... Elektromobil vybrou letní litiový baterky. Já mám takovou teorii, že teďko by mohli možná mít velký boom výrobci, kdyby začali vyrábět červený fotovoltaický panely. Jo? Červený. No, protože až přijdou úředníci na to, že když to ze zhora vyfotějí, kdo má motor na střeše, tak mu to pěkně zdaní a metr se počítá, jo? A než přijdou na to, že ty červený se blbě rozlišují, jo, a tak, tak bude boom. Si nech patentovat. No, ale tak si dám amorfní panely přímo navapený na střechu, ale taky ty nikdo neudí. No jistě, no, tak. To jsou takový ty keci v Evropě a to my nemáme. Tady je schéma té EV jednotky, to je to americké auto, který potom zlikvidovali. Už jako největší problém je s tím, aby to bylo jako schválené. Největší problém je v politici. No tak jasně, ale tak přece postavit elektromobil tady jako D, ne? No D, mám jich na zahradě dost, jo, co se mi nepovedlo přihlásit. Ne, můžeš si má jezdit. Technologicky není problém. Přihlášení prostě oni jako to nebolí. Když dva roky schvaluješ Golfa, který byl vyrobený v Německu a je profesionálně provedený, jo, tak zkus si přihlásit svého něco. Mám dotaz, v Británii dávali dotace na elektromobily, dají se teď docela dobře koupit Citroen Berlingo. Ale v Anglii, no, pravostranné řízení, no, levostranné. Mám právě, oni nabízí za 1000 euro, že se to dá předělat na levostranné řízení, ale papírek to mít nebudu, nebo na STKčku. Ne, tam se neřeší v papírech, pozor, já jsem přivez Revu z Anglie a mám slíbeno, že pokud to přestavím na to levostranné řízení, takže to půjde přihlásit. To, pozor, mám jednu technickou v republice, kde chtějí. Jo? A mohu vám dát si no, protože i když to není napsaný v techničáku, tak poznají země původu Velká Británie, první registrace. To nebudu řešit, prostě to auto je, má to, co odpovídá u nás, jo? Ale já jsem předělal řízení, tak mu říkám, můžu už přijet, no tak ještě světla a zrcátka. A pak přijeď. Jo, a hodně světla svítí taky jinak, jo? Světla a zrcátka. No. Berlingo se dá sem do za 137 tisíc a je pětimístný, což je pro mě důležitý. 137 tisíc. No plus 1 tisíc euro za předělání. Jo, a ze starého baterka mám to jestli kalbě. Ne, dobrý baterie, dobrý. Celá baterie. A rovně to... Protože nový baterie mi stále příliš. Ale mám takový řešení. Mně se líbí jenom nápad těch aut, co vyrábí Chevrolet Bolt a Opel Ampera. To provedení, jak oni to vyrábí a ta cena za 1 000 000 Kč, to se vyrábí. No ne, dá se koupit. Ale jo. Líbí, mám nápad, nebo dotaz spíš, když si do toho Citroen Berlingo, ten má 15-kW motor, tak když si tam... 28. Prosím. 28. Příkon má 15 kW, Berlingo. 15 DC pro 80. No tam je maximální výkon a 18 snad ten. No dobře, no může mít tak, jak to asi kde je v techničáku, jo. Dobře, když si udělám vlastně takovýho Chevroleta Volta, to znamená, že když mu dám do kufru generátor, abych zvýšil dojezd... A teď to je hybrid hotový. Prosím? Vždyť to je hybrid hotový. Ale tak to nemusíš dávat, to si jde jakkoliv, máš to. Bude ti to
to smrdě to je? No ne, ale tam, teď to je hybrid, jo? Chevrolet Volt. Ale ne, Volt já vím, ale já si chci udělat Chevrolet a Volta z Berlinga. On si chce rozmáhat. Jo, hybrida. Mně se nelíbí, že Chevrolet Volt stojí milion korun, jenom 4 místa. Za 700 se dá koupit. Prosím? Za 700 se dá koupit, ampéra. Já, koupil ampéra. Ale to má generátor s obsahem 1,4 litru a vozím ho tam, i když dojíždím 80 km do práce. Já bych chtěl, aby ten generátor byl výjimatelný. No, přesně tak. To vydáte pětkrát a ho tam budete vozit furt, pokud ho budete potřebovat. Já ho budu potřebovat. No, tak ho tam budete vozit furt, jo. Já ho budu potřebovat na zahradě, protože já dobře, budu mít upgrade systém. Jo. Vím o člověkovi, který kdysi jsem vezl ještě do Belgie, když jsem vozil ty auta, jak jsem tam všechny vykoupil. A on, to je vždycky cesta tak na 3 dny, a on říkal, hele Jaro, já jsem si dal takový závazek předsevzetí, že než se vrátíme zpátky, tak si od tebe vyberu auto. A já mu říkám, hele, ty budeš rád, když vymyslíš, jak to auto budeš nabíjet. Přijeli jsme a on říkal, ty jsi měl pravdu, já to ještě nevymyslel. A pak chtěl koupit auto, kde se dají lehce vydávat baterky, že po jedný bude ta do 5. patra v panáku a nabíjet si. Já říkám, hele, Petře, tohle uděláš dvakrát. Jsi hodně nadšený, tak dvakrát, jinak bys to neudělal ani jednou. A dvakrát se přestěhoval, dvakrát měnil byt, bydlel pořád v 5. patře, ale měl v garáži svojí nabíjecí stanici, když si táhnul svoji elektriku stoupačkama dolů. Ale mně to stačí dvakrát, já mám pozemek ve Španělsku, po Česku můžu jezdit jenom na baterky, ale po okamžiku budu potřebovat jezdit do Španělska, tak 5600 km. No jo, no. Tak jedno auto tam, jedno tady. Tak, tady si srovnejte nesrovnatelné. Hej, jasný. Že jo? Jsem pokud... Ale možná ještě takhle prakticky, když bych si takhle chtěl koupit nějaký starší auto... Mám ty Peugeoty. A na kolik to zhruba vychází? Ale to nebo pětimístný auto. Ty malý jo? Ty osobní? Ty osobáky jo? Ještě já jsem měl 3 děti. No, tak dozadu se vejdou. Jo. Že ne, teď, ten... ale já mám teď Ford Galaxy, že mě ukamenujou do zadu. Ale já věřím, když bych teď si chtěl koupit nějaký auto... To jim je doma na zahradě připravený pro tebe. Ne, tak může jenom, aby kluci tady tomu věděli, za kolik 200. Si dá, za 200 tisíc... A... S papírama, s dobrýma baterkama, 106 kapelů. Či to je Saxo taky. A jako, jaký dojezd to má, jaký baterky? No tak jako v zimě to má něco mít, tak 80, v letě dovedu i 100 třeba, jo? Takže ty původní baterky jsou tu? No je tam někde kadmium, není tam litium. A jinak litium, na kolik? Jenom baterky přijdu na 200, samotné baterky, celá přestavba, to znamená, tam musí být BMS, tam musí být další věci, tak to přijde tak na 200 pade. A pak je dojezd taky? 160 plus. 160, jo, takže investi... Až 200. To znamená, že jste to jsou už na těch 400 tisících a za 450 je tady ten... No jo, jenže za 450 máš auto, který ujede těch 130 nebo 140, ale budeš nabíjet 8 hodin. To se nabíjí 2 kW a nic s tím neuděláš, jo? Nelze to... Nemůžeš nabíjet rychleji? Ne. Jenom na těch rychlo nabíjecích stanicích v Praze. Na těch 3. No. A proč? No, protože to je tak udělaný, a nedostaneme se do software, je to ošéfovaný a tak. A nabíjí to 2 kW, jo? No to nejde, prostě... A tak ty baterky s... To nevíme počítač, jo? No ne, to nevíme počítač, to všechno je tak ošéfovaný, že to prostě nejde. Takže já mám třeba kluka, který si chtěl koupit auto, já jsem mu dohodil tady to... Zlevněný, on se ho koupil a po měsíci říká, hele, já bych ho prodal, já bych si koupil od tebe to tvoje, co jde nabíjet rychlejc a jezdí dál. Tam kolik vás to stálo, to jsou materiály? No tak to je něco, to je náčelnický 500, nikdo nepotřebuje. To zajímá, jak to? Ne, 800.
A říkám, s tím dojezdem rozumím. Jo, 100 kilometrů je opravdu, to je taková ta spodní hranice, kde říkám, každá hobíška něco už komplikuje těžce život, jo. Ale těch 160, každých 10 kilometrů navíc už daleko rozšiřuje tu použitelnost, jo. Proč jsou ty baterky tak drahé? Drahý. Už nejsou drahý. No ta výroba. To je, ne, to je počáteční investice, to je jako kdyby si koupil benzínový auto a k tomu dělali 300 tady benzínu. Ne, tak je to tak, že ty baterky to, co zdržujou, tam jsou dražší než... Jsou vyšší pořizovací náklady. Ale ten provoz už je potom, když máš vlastní elektrárnu, tak za každých 100 kilometrů, který já ujedu, dostanu od ČEZu 150 korun. Protože mám zelené bonusy. Já si sice splácím tu elektrárnu, ale můžu to i takto říct. Jo. Já si nabiju 12 kW do auta a dostanu 150 korun od ČEZu. Ale tím umožňuji tu elektrárnu. A třeba v zimě se moc nabije taky nedá. No, tak jasně. No a když teď ty tvoje praktické zkušenosti, ty máš jak velkou elektrárnu? 10 kW? 5. 5 kW. 5. No a v praxi teda těch 5 kW, když to vemeš, tak jako z hlediska nějaké soběstačnosti, je to použitelný jako na nabíjení věc auta? Nebo... Jako je to použitelný, v letě jako nemám problémy, v zimě to na to nestačí, že jo, v každém případě musím mít víc aut, já je mám. Takže manželka jezdí denně 60 km a jí musím jednou to nabíjet, jedním jede. A tak, jo. Takže na nějaký, a mít ten koncept, který je teda těch smart gridů, že teda používáš auto jako nějakou zásobárnu. No tak to, teoreticky to prostě jde, do budoucna to půjde, ale zatím to tak nemám, jo, protože ta, řekněme, prout je od ČEZu je ještě pořád, když ho mám nejdražší možná v Evropě, tak se mi nevyplatí vypnout se od ČEZu, nabít si auto a večer to stačí do měniče a jet na televizi třeba nebo tak, jo. To, ten prout ještě není tak drahý. Kdyby byl 50 korun za kilowattu, tak bych o tom asi uvažoval, jo. A nebo bych nečuměl na televizi a tak. To tady vlastně to, co říká hodně lidí, nějaká soběstačnost, protože jsem někde mimo off-grid, nemám ani připojení teda na klasickou síť, tak jako současný má nějaká... No tak jezdit systém. Autem a v zimě a myslím, že jsem soběstačný, tak to zase ne. 5 kW nestačí. No ale vlastně potom mít, jo, mít to auto, protože to mám veliký baterky, 12 kW už je docela dobrý, takže vlastně používat ty baterie i k tomu, když, že si tím potom vlastně svítíš, můžeš to... Ano, jde to, ale nějaký... musíš mít jiný zdroj ještě než slunce. To je jasný. Protože musíš mít vodu, která teče furt, dejme tomu... Zemní pleje, kogeneračku na zemní pleje. Jo, ještě nějaký jasný něco, no. něco jiného. Ale zase nebo když budeš mít větší, když si tam dáš 10, 20, 20 kW. Tohle je spíš na další téma, protože tohle to právě to, že bude hydrogen generátor a tady to. Jo, to nebude, bude, to bude příští týden. Až takže... příští. Jaro. No. Tak jestli máte tím, ještě k Jaromíru nějaký... Jste zajímali nějaké negativa? Nejsou. To ode mě se nedozvíte. Ode mě se nedozvíte žádný negativa. Já jsem propagandista a já s tím jezdím 30 let a kdyby to mělo nějaký negativa, tak si nebude jezdit, ne?